Teď by nás tedy čekala agregátní nabídka rozšířená o inflaci a očekávání. To znamená, my se v podstatě budeme jakoby zabývat nějakým modelem, který v sobě bude nějakým způsobem brát v úvahu inflaci a očekávání. No a my tenhle ten model musíme nějakým způsobem zkonstruovat a vysvětlit si, o co tam v podstatě jde. Takže, o co v podstatě půjde? Půjde o to, že tam bude nějaká cenová hladina. Problém ale bude v tom, že tenhle ten model předpokládá, že jsou tam vlastně dvě cenové hladiny. To znamená, první cenová hladina, tu označíme jako P, to znamená, to bude skutečná cenová hladina. No a for bude v tom, že tuhle tu skutečnou cenovou hladinu, tu budou znát pouze firmy. Ano, tu skutečnou cenovou hladinu P budou znát pouze firmy. Tak, potom tam bude ještě druhá cenová hladina, kterou označíme jako PE, to znamená nějaká očekávaná cenová hladina. No a tuhle tu očekávanou cenovou hladinu, tu zase budou znát jenom zaměstnanci. No, jenom zaměstnanci. No a my v podstatě v tomto modelu budeme vycházet z toho, že firmy znají tu skutečnou cenovou hladinu, ale zaměstnanci znají nějakou očekávanou, to znamená špatnou cenovou hladinu. No a my pochopitelně budeme vycházet z toho, že tato skutečná se bude lišit od této očekávané. Jo, a to nám tam pochopitelně bude způsobovat nějaký problémy. Jo, protože ty firmy jakoby budou v podstatě ve výhodě, že jo, oni budou znát skutečnou cenovou hladinu a zaměstnanci budou znát nějakou špatnou, nějakou očekávanou cenovou hladinu. Jo? Takže na tomhle to v podstatě bude založené. My si tady musíme ještě říct, jak je vůbec možný, že firmy znají skutečnou cenovou hladinu a zaměstnanci jenom nějakou jakoby špatnou, nějakou očekávanou. On je to právě způsobený tím očekáváním. Ano, tenhle ten model je založený na takzvaném adaptivním očekávání. Ano, adaptivní adaptivní očekávání. To znamená, že ty zaměstnanci v podstatě to své očekávání mají adaptivní. Co to znamená? To znamená, že ty zaměstnanci vlastně, nebo respektive to adaptivní očekávání, taky se tomu říká takzvané zpětně hledící očekávání, tak to vlastně znamená, že když třeba zaměstnanci jsou teď v tomhletom roce, to znamená třeba v roce 2012, a chtějí vědět, jaká bude inflace, tak oni to udělají vlastně tak, že se podívají do roku předcházejícího, do roku 2011, tam zjistí, že inflace byla 2%, tak si řeknou, v roce 2011 byla inflace 2%, no tak teď v roce 2012 bude taky 2%. Ano, proto se tomu říká adaptivní očekávání, jinak řečeno tedy zpětně hledící. Oni se prostě jenom podívají zpětně, ano, podívají se do toho předcházejícího roku a to, jak se ta inflace vyvíjela v tom předcházejícím roce, tak to přenesou do toho současného roku. Jo? Tomu se říká takzvané adaptivní očekávání. Vidíte, že to adaptivní očekávání je v podstatě takový hodně, dalo by se říct, jednoduchý, že jo? Jenom se podívám, jak to bylo minulý rok a na základě to usoudím, že tak to stejně to bude tenhle ten rok, jo? Ten současný rok. Jo? A to je právě důvod, že oni to dělají takhle jakoby jednoduše, to znamená, to je právě ten důvod, proč oni se můžou splést, jo? Protože ta inflace v tenhle ten rok nemusí být stejná jako ten minulý, jo? Ale právě oni to takhle dělají, to znamená, oni mají to adaptivní očekávání, že se teda dívají na ten minulý rok a tam, když zjistí tu inflaci, tak si říkají, že i ten současný rok bude, ta inflace bude v tom současném roce stejná. Jo, tak v podstatě, protože to dělají takhle jednoduše, tak to je ten důvod, proč se taky spletou. Rešlejci prostě můžou splést, jo. A my skutečně budeme předpokládat, že se skutečně pletou. Jo, protože skutečná cenová hladina bude v tom, třeba v tom daném roce jiná, než oni vlastně očekávají. Jo? Takže to očekávání, jo, jde o to, že prostě ty zaměstnanci mají takzvané adaptivní očekávání, nebo tedy jinak řečeno zpětně hledící očekávání. Jo? Tak, půjdeme dál. O co vlastně půjde? Jo. Půjde o to, že my se tady budeme zabývat v podstatě nějakými reálnými mzdami. Reálné mzdy se označují jako takzvané V, dvojité V, lomeno P. Co to znamená? Dvojité V je nominální mzda, to znamená prostě nominální mzda je mzda, která je vyjádřena v korunách,
a to V lomeno P, to už je reálná mzda. To znamená, to V lomeno P mi v podstatě říká, kolik si za tu svůj nominální mzdu můžu koupit. Jo, zase, už jsme to několikrát dělali, ale si jdeme to radši pro jistotu znova. Zase představte si tu naši rohlíkovou ekonomiku, kde zase můžete kupovat jenom ty rohlíky. Jo, dejme tomu, že v práci vyděláváte 100 korun, to je ta nominální mzda. Jo, a protože jsme v ekonomice, kde můžete kupovat jenom rohlíky, tak cenová hladina bude na úrovni 1. To znamená, že rohlík stojí 1 korunu. No takže teď je otázka, kolik si prostě můžete těch rohlíků koupit. Máte 100 korun a rohlík stojí korunu. Jak řečeno, v práci vyděláte 100, 100 korun a rohlík stojí teda korunou. Kolik těch rohlíků si můžete koupit? No 100, ne? No, 100 kusů. Teď v podstatě, když ale by situace byla taková, že pořád budete nominálně vydělávat 100, tak teď, když se zvýší cenová hladina, to znamená to P, z jedničky na dvojku, jak nějak řečeno, v té naší rohlíkové ekonomice už rohlík nestojí korunu, ale 2 koruny, kolik teď si můžete koupit? No tak tady, když máte 100, že jo, vyděláváte v práci 100 a rohlík stojí 2 koruny, tak si můžete koupit za 100 celkem 50 kusů, jestli to je 50 rohlíků, ne? Jo, mám 100, rohlík stojí 2 koruny, tak si můžu koupit 50. No a tady právě vidíte, proč se my budeme zabývat těmi reálnými mzdami. Reálná mzda má v podstatě větší jakoby vypovídající schopnost. Když se podíváte na tady na ty 100, tak ty jsou stejný. Jo, tady prostě v práci vyděláváte bankovku, jo, v práci prostě za tu vaši odvedenou práci vám dají bankovku ve výši 100 korun. No a tady se vlastně děje to samý, jo, tady taky vyděláváte 100 korun. Jo, všimněte si, že ty 200 jsou úplně stejný, ale vy si za každou z těch 100 můžete koupit jiný množství těch rohlíků. Jo? To znamená, že každá z nich má jakoby reálně, jo, jinou hodnotu. Protože reálná hodnota tyhle 100 mi prostě říká, kolik si za to můžu koupit. Ano, kolik kusů, že tohle je vlastně ta reálná hodnota. Jo? Těch 100 kusů a 50 kusů. Jo? Jo, a lidi pochopitelně zajímá to, kolik si za ty prachy můžou koupit. Ano, proto my se budeme zabývat V lomeno P. Jo, tou reálnou mzdou, která mi prostě vyjadřuje, kolik si můžu za tu svoji vydělanou mzdu, a jenom za to Včko, za tu 100, kolik si za to vlastně můžu koupit. Ano, takže ta reálná mzda mi v podstatě říká, kolik si můžu koupit za tu nominální mzdu. Jo, nominální mzda je V, V lomeno P je reálná mzda, a tam mi jakoby říká, kolik si teda můžu za tu nominální mzdu koupit, jo? Takže to je podstata té reálné mzdy, jo? Jenom abyste viděli, proč se to zapisuje V lomeno P, jo? Tak, je to nesmažem. Tak, ale co teď půjde? Už možná tušíte, v čem asi bude ten háček. No, háček bude v tom, my jsme si řekli, že budeme řešit reálnou mzdu. OK, jenže tady to P, to asi bude ten problém, že jo? Protože my to P nemáme jedno, my máme 2. Jak řečeno, to V lomeno P budeme mít, respektive tu reálnou mzdu, budeme mít teda tu V lomeno P, tedy tu, co vlastně jakoby vidí ty firmy. Proč? Kde firmy jsme si říkali, že znají tohleto P, jo? Tu skutečnou cenovou hladinu. Jo? Takže firmy jakoby znají skutečnou reálnou mzdu. Jo? Ale pak tam máme ještě druhý případ, ty zaměstnanci, že jo? Protože ty zaměstnanci, oni nevidějí tohleto P, oni znají jenom nějaký to svoje očekávání. Jo, jinak řečou nějakou tu očekávanou cenovou hladinu PE, jo? A tím pádem to v podstatě bude způsobovat to, že ty zaměstnanci vidějí špatnou, reálnou mzdu. No, takže když to shrneme, máme 2 cenové hladiny, skutečnou a očekávanou. Skutečnou, jak jsme říkali, vidí firmy, tím pádem firmy taky znají skutečnou reálnou mzdu. No a ty zaměstnanci vidí tedy tu očekávanou a tím pádem vidí nějakou špatnou, respektive mylnou, jo, reálnou mzdu. No a ty firmy, pokud vidí, že znají tu skutečnou, ale taky zároveň vidí, že zaměstnanci znají tu špatnou, tak oni toho nějakým způsobem využijou.
Jo, a k tomu, to je vlastně jakoby ta podstata toho modelu. K tomu se za chvíli dostaneme. Tak, teď v podstatě ještě v těch různých knihách a publikacích se můžete ještě u tohohle setkat s takovou rovnicí. Je to V lomeno PE se rovná V lomeno P krát P lomeno PE. Ano, my si musíme tak nějak zkusit vysvětlit, protože se tam objevuje docela často u tohohle modelu. Co to podstatě teda znamená? Když se na to podíváte, podle to V lomeno PE, to je v podstatě ta mylná, že jo, to je ta mylná reálná mzda, kterou vidí ty zaměstnanci. Co je tohleto V lomeno P? No to je ta skutečná, ta reálná, kterou znají pouze ty firmy, jo? To znamená reálná mzda, kterou znají pouze firmy. Otázkou je, co je tohleto P lomeno PE? Nejdřív, když se na to podíváte, tak jakoby všimněte si, že ona ta rovnice jako není, jo, nic extrémně jako přebornýho, protože když tady tyhle ty péčka, jak tady máte to násobení, tak ty péčka, když tady zkrátíte, tak vám vyjde dvojitý V lomeno PE, což se rovná dvojitý V lomeno PE, jo. Takže vlastně tato strana je jenom trochu rozepsaná, tato strana, jo, nic jiného. Protože tady ty péčka můžete zkrátit, jo. Tak, ale pořád je otázka, co teda znamená tohle, jo, logicky. Tady máme nějakou tu mylnou reálnou mzdu, tady máme skutečnou reálnou mzdu. Čím musím vynásobit skutečnou reálnou mzdu, čím to musím vynásobit, abych dostal tu mylnou? No tak asi nějakým stupněm mylného vnímání, ne? To znamená, vynásobím to, tu skutečnou, vlastně vynásobím to, o kolik se jakoby ty zaměstnanci pletou a dostanu tu, jakou si ty zaměstnanci myslí, že mají, jo, tu mylnou. To znamená, tohleto mi musí vlastně vyjadřovat, o kolik se ty zaměstnanci vlastně pletou. A vyjadřuje mi to ten zlomek. No, dejme tomu, že by to bylo, že když tam dosadíme čísla, takže tadyto P, to skutečně bylo 1, a to očekávaný, dejme tomu, že zaměstnanci by taky čekali 1. Kolik mi to vyjde? 1. Ještě tam jako dáme 1,00. To znamená, ty zaměstnanci se nepletou o nic, ne? Zaměstnanci očekávali 1 a skutečná byla taky 1. Takže když mi to vyjde 1, tak by to jakoby znamenalo, že se o nic nepletou. Je to tak? Co když tam dosadíme tohle? Co když ta skutečná bude 1,05? A zaměstnanci budou ale očekávat jenom cenovou hladinu na úrovni 1. Kolik mi to vyjde? No tak mi to 1,05 lomeno 1 je 1,05. A o kolik se teda ty zaměstnanci pletou? No právě tady o těch 5%. Jo? Tady to máme jako v desetinných čísek a jestli to převedete jako na procenta, byly by se to stem, že jo, tak tohle to je 100%. 100 krát 1, že jo, takže 100% a tohle je 105. 100 krát 1,05 je 105, jo, takže se jakoby pletou o těch 5%. Jo, což vidíme i tady. Oni očekávali tu očekávanou cenovou hladinu ve výši 1, ale skutečná byla 1,05, takže o těch 5% se vlastně spletli. Jo, když se ještě zkusíme takhle. 1,05, to bude ta skutečná, ale zaměstnanci si třeba myslí, že je to jenom 1,02. Tak když si to vlastně vypočítáte, tak vám to vyjde na okrouhleně 1,03. Jo? Jak většinou ty zaměstnanci očekávali to PE ve výši 1,02, to znamená, jakoby, kdyby očekávali vlastně 2%, jo, ty inflace, to znamená 2% zvýšení té cenové hladiny, ale ono ve skutečnosti došlo ke zvýšení o 5%, takže o kolik se pletou, o 3%. Jo? Takže tady se nepletlo o nic, tady o 5% v podstatě a tady jakoby o 3%. Jo? My to jenom máme v desetinných číslech, jo? Ale můžete to jenom vynásobit s tím a převedete to tím na procenta. Jo? Ale nehledejte v tom jakoby žádnou vědu. Jo? Jde jenom o to pochopit, že tohle je prostě ten stupeň toho mylného vnímání. Takže vemu skutečnou reálnou mzdu, vynásobím to tím, o kolik se zaměstnanci pletou a dostanu tu mylnou reálnou mzdu, kterou vidí jenom ty zaměstnanci. Jo? Nehledejte v tom asi žádnou obtíž. No? T.
Tak. Takže, a teď půjdeme dál. Teď se dostáváme k té podstatě toho modelu. Jak my teď v podstatě budeme postupovat? Nejdřív si to ukážeme tak nějak obecně na nějakých značkách. Jo? To, co si tady budeme teď ukazovat, asi úplně přesně nepochopíte. Jo? Protože to budeme dělat jenom na základě nějakých značkách. Jo? To má jakoby obecně. Nejde o to, abyste to pochopili teď v tuhle chvíli, to tady budeme čmárat. Jo? Jde jenom o to, jestli tam třeba najdete nějakou tu základní myšlenku. Jo? A pak to samé, to co budeme dělat tady, si ukážeme na konkrétních číslech a tam už by to mělo být jako fakt natvrdo vidět. Jo? Takže pokud tohle to úplně přesně nepochopíte, tak teď to, co tady budeme kreslit, jo? Tak si to nic nedělejte. Jo? Tak, o co vlastně půjde? Půjde teda o to, že budeme mít nějakou výchozí reálnou mzdu. Označíme ji jako V1/PA. Ano, to bude nějaká výchozí reálná mzda. Jo? Neřešte, proč to značí PA. Prostě PA označíme výchozí cenovou hladinu. Jo? Takže V1/PA bude teda výchozí reálná mzda. Dejme tomu, že tu znají jak zaměstnanci, tak i firmy. Jo? Zatím. Tak, jenže, teď dojde k tomu, že to PA, ta cenová hladina, se zvedne z PA na nějaké skutečné P. Máme tady, jo, na nějaký skutečný P. Jenže zaměstnanci budou vidět jenom to svoje PE. Jo, a my budeme předpokládat, že tohleto P, to skutečný, se zvýšilo o víc, než to, kolik vidí zaměstnanci. Jak řečeno, ta cenová hladina z PA na P šla třeba o 5%, ale zaměstnanci si myslí, že to šlo z PA pouze na PE, to znamená třeba jenom o 2%. Jo? Takže firmy jakoby vidí, že vlastně cenová hladina šla nahoru o 5%. Zaměstnanci si ale myslí, že to šlo jenom o 2%. Co se teda stane? No, to znamená, že firmy vlastně vědí, že ta skutečná reálná mzda je V1/P, jo, protože znají tu skutečnou. Zaměstnanci si ale myslí co? Že je to V1/PE. Ano? Tak, co to teď ale znamená? Tady máme V1/PA. Teď v tohleto dole v každém případě vzrostlo. Tady o 5%, tady o 2%. To znamená, že tyhle dvě čísla musí být logicky menší než tohleto, že jo, než to výchozí. Jo? Teď dále o to, když porovnáme tyhle dvě čísla, který z nich je větší? No to V1 je stejný. Tady to se zvýšilo o 2% a tady to se zvýšilo o hodně, to znamená o 5% z PA na P. A to šlo o 5% třeba. No tak logicky by mělo být tohleto číslo větší, ne? Než tohleto. Jo, protože když se máme zlomku tadyhle dole, tohle sníží o, nebo tohle zvýší o 5% a tohle se vlastně vám zvýší jenom o 2%. Jo, přičemž ty jedničky jsou stejný, tak tohle by mělo být větší číslo než tohle, jo. Jak řečo, teď ty firmy jakoby vědí, že vlastně platí takovouhle malou reálnou mzdu. Zaměstnanci, ty si v podstatě myslej, že mají takovouhle reálnou mzdu. Je prostě ale podstata v tom, že tohle ta reálná mzda je pořád menší než tahle ta původní. Jo? To znamená, zaměstnanci si v podstatě teď říkají, hele, my teď reálně dostáváme méně než předtím. Tak půjdou za tou firmou a řeknou, hele, zvyšte nám ty naše mzdy, to znamená ty V1. A firma řekne, jo, a teď právě přichází ta podstata. Ta firma, pokud ta skutečná cenová hladina šla o 5%, to, a oni vidí jenom 2%, tak ta firma to udělala tak chytře, že jim to změní o nějaký číslo, který je přesně mezi tím. To znamená přesně mezi 5% a 2%. Dejme tomu, že to změní o 4%. To znamená z V1 to změní na V2. Takže ta firma teď vlastně ví, že ta skutečná reálná mzda je V2/P. A tohle teda bude, ty zaměstnanci si myslí, že je to V2/PE. To znamená, a ta firma, jak jim to zvýšila, přesně jakoby nějaký číslo mezi těmi procentama. To znamená,
ta skutečná teda šla nahoru o 5%, a zaměstnanci si myslí, že to šlo jenom o 2%, tak firma jim to zvýšila třeba jenom o 4%. Jo? Musí to být číslo mezi tím, mezi 2% a 5%. Jo? My třeba řekneme 4%. Takže tyhle ty Včka jim zvýšily o 4%. Co to ale ve výsledku znamená? No, ve výsledku to znamená to, že ta firma, když tadyhle byla nějaká původní reálná mzda, tak ta firma ví, že jim teď reálně platí méně. To znamená, tohle číslo je menší než tohle, ale zaměstnanci si myslí, že mají reálně více než původně. To znamená, zaměstnanci jsou prostě z toho strašně happy, jo? Ale firmy jsou vlastně taky jako happy, že jo? Protože ty firmy jsou vlastně šťastní proto, že vlastně oni vědějí, že teď jim platí reálně méně než předtím, že jo? Takže se jim snižují náklady. Což je dobrý, ne? Jo? Jak říkám, teď to asi úplně vám to nedochází, když tam nafrkáme konkrétní čísla, jak tohle tu vidíte, jo? Takže závěrem vlastně je, že ta firma, když se dodáme tyhle dvě čísla, tak tady prostě jim platila nějakou reálnou mzdu a teď jim platí míň. Co to znamená? No, že ta firma, pokud vlastně ten zaměstnancům teď platí míň, tak si vlastně může dovolit najmout další lidi, že jo? Jo? To znamená, že ta firma zvýší počet poptávaných pracovníků. No, protože každému pracovníkovi teď platí míň. Jo, reálně, jako míň, než předtím. No, tak zvýší počet poptávaných pracovníků. Jo? Jo, můžete to představit tak, že původně při této reálné mzdě prostě poptávali nebo zaměstnávali 10 pracovníků. Teď jim všem platí míň, že jo? Což oni teda ty zaměstnanci nevědějí, že jo? Ale teď jim platí míň. Takže těm 10 pracovníkům vlastně platí míň, tak jim nějaký prachy zbydou a za to můžou najmout další lidi. Jo? Takže zvýší počet poptávaných pracovníků. To je jakoby ten hlavní závěr. A ty zaměstnanci, ty ale budou dělat co? No, oni si teď myslí, že mají reálně více než předtím. No tak co to jakoby bude znamenat, když mají reálně více než předtím? Tak jednak, jakoby, že jo, můžou začít víc pracovat, protože to víc motivuje. A hlavně ty lidi, kteří se vlastně doteď váleli prostě na gauči a byli prostě nezaměstnaní, tak si řeknou, hele, tam se teď platí reálně víc, jo, tam se teď platí tohle, to má reálně více než předtím. No a povede to k tomu, že ty lidi začnou tu práci nabízet. Jo, začnou chodit začát firmová a říkat, hele, zaměstnejte mě, vy platíte docela dost, tak mě zaměstnejte. Jo, takže u těch zaměstnanců to jako povede k tomu, že se zvýší počet nabízených pracovníků. Jo? A všimněte si, jak nám to ladí. Firmy chtějí najmout víc, to znamená poptávají víc, a lidi nabízejí víc, jo? Takže to prostě si odpovídá, jo? Tak, to znamená, tohle je to skutečně ten závěr. Zvýšit počet poptávaných pracovníků, protože firmy teď vědí, jo? Nezbytně ty firmy si můžou dovolit zvýšit počet poptávaných pracovníků, protože teď vědí, že těm zaměstnancům platí reálně méně než předtím. A zaměstnanci zvýší počet nabízených pracovníků, protože si myslí, že mají reálně více než předtím. Respektive mají vyšší reálnou mzdu než předtím. Jo? Tak, jak jsem říkal, teď to z toho asi jako nejste moc moudrý, takže teď to projedeme tohle samý úplně znova. Jo? Jenom tady všude budeme mít konkrétní čísla. Jo? A hned to na tom uvidíte, jo? Že to tak skutečně je. Jo? Takže jdeme na to, začneme zase ve jednom PA, ale s tím, že si tam dosadíme nějaký konkrétní číslo. Tak. Takže jdeme na to. Ve 1/PA, to jsme měli tady nahoře. Dejme tomu, že to bude 10/1. Jo? To bude naše V1/PA. Tak. My budeme předpokládat, tohleto PA, to je nějaká ta výchozí cenová hladina. Budeme předpokládat, že firmy, nebo respektive teď dojde ke zvýšení cenové hladiny o 5%. Jo, to znamená P teď poroste, tohleto PA, respektive ta jednička, poroste o 5%.
Takže P 5%. Jo, to je nahoru. Tak, a budeme vycházet ještě taky z toho, že ty zaměstnanci si ale budou myslet, že to P roste o 2%. Jinak řečeno, to jejich PE, to se jakoby oni vlastně jakoby očekávají, jsou 2%. Tak, dosaďme to sám. Takže B1 je 10, PA je 1. Teď ale dojde k tomu, že to PA vzroste teda o 5%. Tak to znamená co? No to B1, že jo, bude pořád stejný, teď je 10. Ale ta jednička mi vzroste o 5%. Když mi jednička vlastně vzroste o 5%, tak to znamená kolik? 1,05. Jo? Takže takhle to v podstatě vidí ty firmy. Jo? Tohle to je v podstatě ta skutečná reálná mzda, která někomu platí. Co ty zaměstnanci? No, těch 10 je tam pořád, ale oni si teď myslejí, že tady ta jednička, to PA, vzrostlo o 2%, to znamená jednička až nahoru o 2%, takže kolik to je? 1,02. Ano, jednička šla nahoru o 2%. Tak, jinak řečeno, tohle je to naše V1, jo, lomeno to P, to skutečný, to znamená to, jak to šlo o těch 5%. A tohle je to naše V1 lomeno PE. Tak. No a teď si to vypočteme, aby jsme viděli nějaký konkrétní číslo. Stejně mám chytrý papír. Takže tohle nám vyjde 9,52 a tohle nám vyjde 9,8. No a tohle nám vyjde 10. Tak. No a srovnejte to. Jo, vzpomínáte, co jsme si předtím říkali? Tohle to je původní reálná mzda, kterou vidějí jak firmy, tak i zaměstnanci. Teď dojde ke zvýšení cenové hladiny. Jenže ve skutečnosti dojde o 5%, zaměstnanci si myslí, že jenom o 2%. Co to znamená? Že tyhle dvě čísla jsme si říkali, že jsou menší než tohle. Což nám sedí, ne? 9,52 je menší než 10 a 9,8 je taky menší než 10. Jo? No a taky jsme si říkali, že tohle číslo, těch 9,8 je větší než 9,52, což nám taky platí, ne? Jo, všimněte si, tady je pozadí důležitý jenom to, že prostě ty reální mzdy klesly. Jo? A všimněte si, jak oni už to začínají jakoby vidět špatně, jo? Ty zaměstnanci si myslejí, že mají 9,8, ale ve skutečnosti mají 9,52, že to vědí jenom ty firmy. No a teď právě přijde co? Ty zaměstnanci si říkají, hele, my máme jenom 9,8, předtím jsme měli 10. Tak půjdou za tou firmou a řeknou, hele, navýšte nám ty mzdy. A oni řeknou, OK, my vám je navýšíme. A ty firmy to udělají tak chytře, že to právě navýší o nějaký procento, který je mezi těmi 2 a 5. Jo, to znamená, my jsme říkali třeba o ty 4%, jo. To znamená ty mzdy, ty V1, respektive ty naše desítky, že jo, protože to jsou ty V1, zrostou o 4%. My si ukážeme, proč zrovna o 4%. Takže zvyšme to teďko, no, o 4%, tyhle ty desítky. Takže desítku, když zvýším o 4%, tak to bude 10,4, jo? Lomeno tím 1,05, tu zůstává. Tohle to je v podstatě reálná mzda, kterou po tom zvýšení skutečně ty zaměstnanci budou mít. A ty zaměstnanci si ale budou myslet, že ta desítka se zvýšila o ty 4%, což to je OK, ale pořád vidějí jenom tu 1,02, jo? Má tu špatnou cenovou hladinu. Tak. Jak řečeno, tohle je, tom, jak jsme předtím dělali, to bylo to B2 lomeno P, to znamená ta skutečná reálná mzda po tom zvýšení. A tohle je B2 lomeno PE. To znamená ta reálná mzda po tom zvýšení, ale ta, která je špatná, že bude tu vidět i zaměstnanci. Jo? Tak, a teď opět si to vypočteme. Jo? Ukážeme si teda ty konkrétní čísla. A tohle by mělo být, myslím, 9,9. Jo? Tak a tamhle toho by mělo být 10,19.
Tak. Tak, a teď si všimněte, k čemu vlastně došlo. Jo, teď nás zajímají jenom tyhle tři čísla. Všimněte si, firmy jim to zvýšily, ale všimněte si, že oni to zvýšili tak chytře, že teď ta reálná mzda, kterou teď ve skutečnosti mají, je nižší než tu, kterou měli předtím. Jo, to znamená, teď mají 9,9 a předtím měli 10. To znamená, ta firma teď jim jako platí reálně méně. Jenže podívejte se na ty zaměstnance, oni si myslí, že mají 10,19, to znamená, oni si myslí, že mají více než předtím. Jo? Všimněte si, jak to ta firma prostě chytře udělala, jo? Jak ty zaměstnanci prostě dokázali oblafnout. Jo? A je to právě způsobený tím, že oni jim to zvedli o nějaké číslo, které je přesně mezi 2% a 5%. Jo? Kdybyste to zvedli o 3%, tak by nám to vyšlo stejně. Jo? Podstatou vlastně pro nás teda je, že firmy jim platí reálně méně než předtím a zaměstnanci si špatně myslejí, že mají reálně více než předtím. No jak jsme říkali, k čemu to teda vede? Firmy teď platí zaměstnancům reálně méně, to znamená, pokud za tuhle tu mzdu, těch 10, jo, za tu reálnou mzdu najímali třeba 20 pracovníků, tak teď jim platí těch 20 pracovníků méně. To znamená, že jim nějaký prachy jakoby zbyly, ne? A za to můžou poptávat, to znamená zaměstnat další lidi. Takže ty firmy, jak jsme říkali, zvýší ten počet poptávaných pracovníků. Vyšší počet poptávaných pracovníků. Jo? A tady, jak jsme si říkali, to dojde k čemu? Ty zaměstnanci si myslí, že mají reálně více než předtím, takže to vlastně to, že se v té firmě třeba platí víc tečko, respektive oni si to myslí, že se jim platí víc, což není ve skutečnosti pravda, jo? Ve skutečnosti se jim platí tohle, jo? Ale oni si myslí, že se jim platí reálně více než předtím. Tady máme 10,19, jo? Tady je jenom 10. No tak to přiměje prostě ty lidi, kteří byli jakoby nezaměstnaní, kteří si říkali, že za takovou mzdu pracovat nebudou, jo, tak teď je jakoby vyšší. No a ty zaměstnanci vlastně půjdou, nebo respektive ty nezaměstnaní půjdou a stanou se z něj jakoby zaměstnanci, respektive ty nezaměstnaní půjdou a půjdou za tou firmou a řeknou, hele, najměte mě, vy teď platíte docela hodně, víc než předtím, tak teď bych u vás chtěl pracovat a ta firma řekne, OK, tak pojď, jo, to znamená ty. Ale ty zaměstnanci, nebo respektive ty nezaměstnaní začnou jakoby nabízet tu svoji práci těm firmám, jo? Takže se zvýší počet nabízených pracovníků. Ano, zvýší se počet nabízených pracovníků, jo? Tak. Takže tady v podstatě vidíme, jak to tak nějak funguje, jo? A zase si to prostě odpovídá, jo? Ty firmy chtějí větší počet pracovníků, protože je poptávají, a ty pracovníci, nebo respektive taky se nabízí větší množství pracovníků, jo? Takže všichni jsou jakoby spokojení, jo? No a teďko už zbývá tohleto vyjádřit graficky. My v podstatě použijeme tyhle ty konkrétní čísla, snad jestli jste to nějak pochopili, tak jako super, a teď už to jako nebude takový problém snad to pochopit. Jo, jenom upozorně v tom našem grafu, o co nám půjde. Tohleto bude nějaká ta výchozí, jo, a potom v tom grafu už budeme mít jenom tohle a tohle, kde nás zajímá jakoby ten výsledek, jo, prostě podstata je jakoby v tom, že prostě budeme mít tohle výchozí, teď se zvede ta cenová hladina, zaměstnanci to vidí špatně, jo, ale budou chtít prostě zvýšit, že jo, tu mzdu. Jo, protože teď oni si myslí, že mají prostě reálně méně, tak oni jim to prostě zvýšejí. Jo, ale závěrem prostě je, že oni, ty zaměstnanci ve skutečnosti mají tolikle, ale ty zaměstnanci si myslí, že mají tolikle. Jo, a jenom ta firma ví, že prostě ty zaměstnanci mají v reálu 9,9, to má méně než předtím, a tady si zaměstnanci myslí, že mají reálně více než předtím. Když si to myslí špatně, ale myslí si to. Jo. A prostě pak tam do toho grafu hlavně zaneseme tohle, jo? Že při této mzdě budou firmy poptávat větší množství pracovníků a ty zaměstnanci při této reálné mzdě budou nabízet větší množství pracovníků. Jo? Na to nezapomeňte, to v tom grafu bude. Jo? Tak, takže jdeme na to. A v tom grafu, jak říkám, budou tyhle ty tři čísla. Jo? Tyhle ty nás jakoby nezajímají. Jo? Tolik. To je jenom v podstatě jenom takový přechod, jo? K těmhle číslu. A k tomuhle. No, takhle.
tomu dospěli. Ale zajímat nás budou tyhle tři, jo? Tohle, tohle a nějaká ta výchozí. Jo? Tak, takže ještě pojďme na to graficky. Tohle si teď zkusíme zobrazit pomocí grafu. My budeme potřebovat dva grafy. Jo? To na první. Naneseme sem. Druhý. Naneseme sem. Tak. Co bude tady? Tady bude právě ten trh práce. Jo? To znamená... Tak tuhle tu osu si hodíme víc sem. Jsme tady mohli psát ty čísla. Tak, tady bude trh práce. To znamená, tady bude N. To znamená nějaký počet zaměstnaných. Jo? N je zaměstnanost. Jo? Jako počet, můžete to představit třeba jako počet zaměstnaných pracovníků. Jo? N je prostě zaměstnanost. Tady právě bude to naše V lomeno P. Jo? Ta reálná mzda. Tady si zobrazíme model ADAS. To znamená, tady si v podstatě, tady budeme mít produkt Y, jo, Y produkt, a tady bude P, cenová hladina. Tak, teď mi to chtělo, jo, asi ty grafy nějaký svoje vyplnit, ne? Takže tady máme těch práce. Na trhu práce máme nějakou poptávku po práci a nabídku práce. Poptávka po práci je klesající, jo, značí se to ND, jo. ND, poptávka po práci, no a tu tvoří firmy, že jo, firmy poptávají pracovníky, jo. Takže poptávku po práci tvoří firmy, no a je pochopitelně klesající, protože čím ty firmy těm zaměstnancům platí méně a méně, tak i tím jich najímají více a více, jo. Čím méně prostě ty pracovníci stojí, tak tím jich najímu víc, jo. Čím platím nižší reální mzdy, tak tím těch pracovníků můžu najmout víc, jo. Tak tady máme NS, to je nabídka práce, jo, a tu představují právě ty pracovníci, kteří jakoby nabízí, nebo ty lidi, kteří nabízejí tu práci těm firmám, jo. A NS je pochopitelně rostoucí, protože čím více platí, tak tím větší množství pracovníků chce nabízet a chce pracovat, jo, chce jakoby nabízet tu práci a být zaměstnaný, jo, takže NS je rostoucí. Tady vlastně budeme mít model ADAS, jo? To znamená, tady bude ta dlouhodobá LAS, to má dlouhodobá agregátní nabídka, ano, LAS, a to je vždycky na úrovni potenciálního produktu. Jo, tadyhle, v tom bodě je potenciální produkt. Tady, teď bude ještě SAS, to znamená krátkodobá agregátní nabídka. Jo. My zase se potom jakoby postupně dostaneme k tomu, proč to vypadá zrovna takhle, jo, třeba u Lukasovy křivky a podobně. Taky si v budoucnu budeme odvozovat tu klasickou křivku agregátní nabídky, která skutečně vypadá takhle. Jo, ale to nás čeká v budoucnu. Teď zatím budeme předpokládat, že to prostě takhle vypadá. Jo. Vlastně jakoby podstatné je v tom, že krátkodobě se budete pohybovat po té krátkodobé agregátní nabídce, takže se může jakoby různě, jak se bude měnit ta cenová hladina, tak se různě může měnit ten produkt, ale dlouhodobě musíte skončit vždycky na té dlouhodobé agregátní nabídce, takže vždycky musíte dlouhodobého hlediska skončit na potenciálním produktu. Jo? Jakoby ta podstata základní. A teď tam ještě bude ta poslední křivka AD. Jo? Tak. No a o co v podstatě bude, že tady se všechny ty křivky protnou, tomuhle bodu odpovídá potenciální produkt a nějaká cenová hladina, a to je právě to naše PA rovná se 1, jo, to je ta výchozí, jo, jak jsme tam měli v těch číslech. Tak, co tady? Tady se to protlo. Tady, a tomu odpovídá takzvaná plná zaměstnanost. My jsme se o ní několikrát zmiňovali. Plná zaměstnanost vlastně znamená, že je to taková zaměstnanost, respektive v té ekonomice se zaměstnává takový počet lidí, že my přesně vyrábějí tenhle potenciální produkt. Jo? Takže nám ty obrázky sedějí. Jo? Tady se zaměstnává takový počet lidí,
kterými vyrobíte potenciální produkt. A když zaměstnávám takový počet lidí, kteří mi ten potenciální produkt vyrobí, tak tomu se říká, že zaměstnanost v té ekonomice je na úrovni takzvané plné zaměstnanosti. Takže N s hvězdičkou je plná zaměstnanost. No a pochopitelně Y s hvězdičkou je potenciální produkt. Jo? Tak. No a tady nám teda vzniká nějaká ta výchozí cenová hladina. Vzpomínáte si, jaká byla? Byla tady sítka, ne? Jo, to, jo, tady už nebudeme psát ty zlomky, je to vlastně to V1/PA. Jo, a V1 jsme měli 10, PA 1, takže 10/1, to je tohle, jak jsme tam měli ty čísla, jo? Tak, tak teď to máme ty grafy tak nějak připravený, jdeme na to. Co se teda stane? Tady máme nějakou AR 1, no? Teď se právě stane to, že nějakým, z nějakého důvodu v té ekonomice vzroste tato agregátní poptávka. To, z jakého důvodu, to je v podstatě úplně jedno, jo? To u nás nehraje roli. Můžeme říct, jo, jestli si pamatujete na agregátní poptávku, když jsme řešili, co jí takhle šoupe nahoru, když jsme říkali, že například je to zvýšení vládních výdajů na nákup statků a služeb, to znamená zvýšení GA, anebo třeba centrální banka může zvýšit množství peněz v ekonomice, to znamená to M. Jo, a tyhle dvě věci šoupou tu agregátní poptávku takhle nahoru. Pochopíte, těch věcí je více, jo? A tohle jsou ty dvě základní. Dejme tomu, že třeba vláda zvýšila to GA, jo? To znamená zvýšila vládní výdaje na nákup statků a služeb. A to mi pošoupe agregátní poptávku z AR1 na AR2. Jo? To zvýšení vládních výdajů na nákup statků a služeb mi tu AR takhle šoupe, protože to zvýšení vládních výdajů na nákup statků a služeb, to znamená to zvýšení GA, prostě znamená, že třeba ta vláda chce nakoupit, jak jsme vždycky říkali, ty počítače do těch škol, že jo? Jo, takže jinak řečeno, ona prostě najde firmu, která ty počítače vyrábí, dá jí prachy a ona jí dá, jo, a ta firma dá té vládě ty počítače. Jo, ale faktem je, že prostě ta vláda poptává ty počítače, jo, aby je mohla dát do těch škol. Jo, takže když je poptává, tak pochopíte, ta poptávka se zvýší, že jo, protože teď ta vláda navíc ještě poptává ty počítače. Jo, takže poptávka teda musí být větší v té ekonomice. Jo, co se ale stalo? Teď jsme tady, sledujte, kde nám vzrostla cenová hladina. Jo, tohleto nám vlastně vzrostlo na to P, což je to o těch 5%. Jo, to znamená jedničky na 5%, respektive můžeme tam místo třeba těch 5% klidně napsat. Jo, když budeme chtít. Vlastně to P nám vzrostlo na to 1,05. Jo, z jedničky na 1,05, to znamená o 5%, to je ta skutečná, jo. Ale faktem je, že zaměstnanci vidí, jo, to PE jenom o 2%. A 1,02, jo, to vidí zaměstnanci. Tak, no a tady se teď vyrábí větší produkt, Y2. Tak, co se teda stane tady? No, jak jsme si říkali, zvýší se skutečná cenová hladina, jo, o těch 5%, z jedničky na 1,05. Ty zaměstnanci ale vidí zvýšení z jedničky na 1,02, to znamená o 2%. Teď půjdu za těma firmama, protože si myslí, že, no, protože mají teda reálně méně, že jo, tak půjdu jakoby za těma firmama, aby jim navýšili ty mzdy. OK. No ale výsledek bude, že ty firmy právě jim to navýší jenom o ty 4%, že jo, někde mezi těmi 5% a 2%. A výsledek byl jaký? No, že firmy vědí, že těm zaměstnancům v tuhle chvíli místo těch 10 platí těch 9,9, ne? No a zaměstnanci si ale myslej, jak jsme tam měli ty naše čísla, že vlastně dostávají, myslím, že to bylo 10,12? Ne, 10,19, jo? Ty zaměstnanci si myslí, že mají 10,19, jo? No a všimněte si, co se jakoby stane, jo? Jak jsme si říkali, jaký je ten závěr z toho? No, že při těch 9,9 ty firmy těm zaměstnancům teď jakoby reálně ve skutečnosti platí méně, ale to vidí jenom ty firmy, tak jsou ochotní zvýšit množství poptávaných pracovníků, jo? Takže ta poptávka, budou na ní tady. A budou chtít zvýšit množství poptávaných pracovníků z tohohle na nějaký N2, to znamená z té plné zaměstnanosti na N2.
jo, prostě zvýšit. A ty zaměstnanci, ty se ale jako mi na to dívají jak? Co jsme říkali, že je záběr těch zaměstnanců? Protože mají 10,19, má více než předtím, to znamená, že si myslí, že mají více než těch 10. No a to vede že k tomu, že ty nezaměstnaní se zvednou a budou chtít pracovat za tu vyšší reálnou mzdu. Takže když to vlastně hodíme na tu nabídku, tak vlastně tak ty zaměstnanci, nebo respektive ty lidi, budou při této reálné mzdě, jo, při té mylné, budou chtít jakoby nabízet kolik? Taky přesně N2. Jo, a vidíte, jak nám to jakoby sedí, jo? Ty firmy prostě chtějí N2 pracovníků a ty zaměstnanci nabízejí N2 pracovníků. Takže to sedí. Jo? Tak. No a tady v podstatě vidíte, že skutečně, jak se začne vlastně ta zaměstnanost zvyšovat, to znamená, předtím byla na úrovni plné zaměstnanosti, jo, ta zaměstnanost, a teď je na úrovni N2, to znamená na vyšší, jinak většinou zaměstnanost je teda v ekonomice vyšší, takže se zaměstává víc pracovníků, a to je přesně ten důvod, proč se vyrábí taky větší produkt, že jo. Jo, tady Y2. Jo, tady zase nám ty obrázky přesně sedí. Tak, a tohle je v podstatě jakoby ta podstata, jo. Takže tady jsme se jakoby teď znázornili, k čemu v podstatě dojde. Jo, všimněte si, že ty firmy prostě jak znají tu realitu, tak jsou ochotný poptávat, že takže to je vlastně na poptávku N2 pracovníků. No a ty zaměstnanci jsou ochotní, respektive lidi jsou ochotní nabízet, takže to nanášíme na nabídku práce, taky přesně N2 pracovníků. Jak řečeno, v těch firmách skutečně pracuje N2 pracovníků. Jo? No a teď v podstatě už jen zbývá to nějakým způsobem dokončit. No a v podstatě o co půjde? No, půjde vlastně o to, že ty zaměstnanci, jo, on to takhle nevydrží podkopitelně pořád. Jo, tohle to, to jsme si řekli doteď, to je vlastně podstata toho modelu. Jo? Ale když to teda dokončíme, tak o co půjde? Ty zaměstnanci si myslí, že mají tuhletu mzdu. Těch 10,19. Jenže v reálu mají 9,9. Ono ale přijde čas, kdy zaměstnanci to zjistějí, jo, že nemají tuhle, ale že mají ve skutečnosti tuhle. Oni v podstatě jako kdyby prostě skutečně zjistili, že se na tu cenovou hladinu dívali špatně a nebyli. Ta cenová hladina nebyla 2%, ale 5%. Jo? Je to jako kdyby zaměstnanci skutečně odhalili tohleto, jo? Že to bylo 5% a ne 2%. No a oni pochopili, jak to odhalí, tak zjistí, že mají reálně míň. Jo? No a když v podstatě budou mít, když si jakoby zjistí, že mají teda v reálu míň, tak co udělají? Půjdu za tou firmou a řeknu, hele, vy jste nás jako, jo, svým způsobem trochu podvedli, ne, vy jste nám to zvedli o 4%, ale jako ona ta inflace, ten růst cenový hladiny, bylo o 5%. Tak půjdu za tou firmou a řeknu, tak nám to jakoby navyšte na tu původní mzdu, ne, aspoň, na těch 10, aby jsme zase měli. No a oni jim to pochopitelně navýší, jo, to znamená, že vlastně ta cenová hladina je těch 5%, jo, to teď ty zaměstnanci objevili, no tak tady oni to vlastně navýší na 10,5, jo, to má taky o 5%. A budou mít zase 10, což je těchto těch 10, jo, 10 rovná se 10 a vrátí se zase zpátky sem, jo. A zase bude plná zaměstnanost. Jo, zase se vrátí jakoby ty firmy, jim to budou muset vrátit na 10, ty zaměstnanci teďkon, jo, už si nebudou myslet, že mají takovou mzdu, kde přišli na těch 5, že jo, na těch 5%, na tu inflaci, že přinutili ty firmy, aby jim to vlastně zvýšili taky o 5%, takže ty zaměstnanci se taky vrátí sem. Jo, takže firmy, zaměstnanci se vrátí sem a zase bude plná zaměstnanost. Jo. Jak se to projeví tamhle, že jak jim vlastně museli zase ty firmy navýšit ty mzdy, tak zvýšení mest pro firmu je náklad. Jo? A jestli si pamatujete, když se zvyšují náklady firmám, tak SAS, což jsou úplně takhle sem. Jo? To znamená, že to posune SAS 1 na SAS 2 a skončíme zase na potenciální produktu, což odpovídá tomu, že jsme tady zase skončili na plné zaměstnanosti. Jo? Ale podstatou je, že prostě takhle na těch červených, to znamená
na tom N2 to jakoby chvíli vydrží, jo, ale ty zaměstnanci potom po nějaký době prostě objeví těch 5%, takže zjistí, že mají vlastně v reálu tohle, že jo. Jo, a že ty firmy jakoby je trochu jakoby podvedly, no a tak přinutí ty firmy, aby jim to zase zvýšily aspoň teda na těch původních 10, jo, aby neměl 9,9, ale zase 10, jo. A zase dojde k první zaměstnanosti, jo, tady. Je pochopitelně možná poslední otázka, jak to ty zaměstnanci jakoby zjistili, že to nebylo 2%, ale že to bylo 5%. No jednoduše tak, že prostě, jo, třeba ty zaměstnanci, jo, třeba dva z nich prostě šli tamhle do supermarketu a teď se tam dívali a ten jeden říká tomu druhému, hele, podívej se na ty rohlíky, housky, tam na ten alkohol, jo, přijde ti, že je to dražší o 2%, to znamená, že se cenová hladina, znamená cena těch výrobků zvedla o 2%, a ten druhý mu říká, no jako nepřijde, přijde mi to jako, že je to dražší o víc, jo. No a takhle jakoby oni prostě zjistí, jak se dívají na ty výrobky kolem sebe, že to asi nebylo jenom o 2%, jo, a najednou zjistí, jo, jak se takhle kolem sebe dívají, že to šlo nahoru o 5%, jo, že všechno je dražší o 5%. No tak přijdu na to, že skutečně za cenová hladina vzrostla o 5% a nejenom o 2%, jo? Tím pádem přijdu na tu 1,05, no a donutí firmu, aby to aspoň zvýšila teda na těch původních, že jo? Kde tady, jakoby, teď měli vlastně 10,4, že jo? Kde jim to zvýšili o těch 4%, no a oni prostě budou chtít ještě to procento navíc, jo? Na 10,5, a tím pádem stanovalo se 10, což bylo ta původní, jo? Tak, to teda byla agregátní nabídka, rozšířená o inflaci a očekávání.